Čau, já jsem Ondra a v dnešním videu si ukážeme tyhle Jordan 3, které jsou možná nejhezčí Jordan 3, které vyšly ten rok. To je pravda nebo ne, zjistíte v dnešním videu. Ještě než se podíváme dovnitř samotné krabice, stalo by za zmínku se říct, proč se tenisky jmenují zrovna Jordan 3 J Balvin Rio. Je to z důvodu, že J Balvin tyto tenisky pojmenoval podle jména svého syna, který se jmenoval Rio, narodil se v roce 2021, takže je to malý špunt očividně a udělal podle něj i tady ty tenisky, což je za mě velmi cool. A vycházely 22. května za malou obchodní cenu 5800 korun. U nás na profilu jsou od 9000 korun, tady náš profil NKSL. A teď už se můžeme podívat, jak dneska vypadá. A začal bych rovnou od pouzdra a samotné krabice. Jak můžete vidět, máme zde černé pouzdro, které nám krásně dělá obrázek západu slunce, o které je celá ta teneska, což se řekne v průběhu videa. Když box vydáme z pouzdra, můžeme si všimnout v pravém horním rohu logo J Balvina, no takového smajlíka. A celá krabice je v barevném rozpoložení od žluté po fialovou, jako je západ slunce. Když se přesuneme do spodní části boxu, můžeme tady vidět text, který je ve španělštině a v češtině a má znamenat něco jako západ slunce mi vždy připomíná nový den plný příležitostí s podpisem J Balvina, což je za mě hezká myšlenka. A můžeme se přesunout dále. Na krabici ze spoda si můžeme všimnout elefant printu, který je ikonický od Jordan 3, ale u krabice jsem ho snad nikdy neviděl, možná tak u tohohle z toho páru a minulých Jordan 3, o kterých si ještě řekneme, které byly ve stejné spolupráci s J Balvinem. Když zvedeme pouzdro, můžeme vidět balící papír, ve kterém jsou tenisky ukryty a je to v barvách opět západu slunce, je to od žluté barvy až po fialovou a jsou na tom texty napsané ve španělštině a v angličtině opět. A nějak takhle samotná teniska vypadá. Můžeme začít rovnou od přívěšku s logem J Balvina, takovým smajlíkem, kterého jsme mohli vidět už na krabici. Dále se můžeme přesunout na backtap, kde vidíme tady ty krytky, které si samozřejmě sundejte, protože to je prostě protekce, aby se nám to nezničilo. A na samotném backtabu můžeme vidět logo J Balvina opět a Nike Air, tady u toho Air místo Ička, tam je blesk, taky zajímavý detail. A za mě ten backtap se mi velmi líbí, to je něco, co u Jordan 3 je opravdu dělo. Dále, když se podíváme, máme tady přidané oranžové tkaničky, které by tu tenisku mohly dost oživit, ale já bych nechal v té černé barvě trošku temnější bota, kterou sladíte vlastně v podstatě ke všemu. Další na té botě je zajímavý elephant print, který je snad ikonický od Jordan 3, jak už jsem zmiňoval, je i na boxu a je na každých Jordan 3, jak na už zmiňovaných Jordan 3 Medellin Sunset, které vyšly minulý rok. Jak backtap, tak tady ze strany můžeme vidět, že všechno je v barvách západu slunce, jak už jsem zmiňoval, od té žluté po fialovou, což je vlastně náplň celé té tenisky, ten západ slunce, což příběh a všechno ohledně té tenisky mě opravdu baví. A teď už se vlastně můžeme přejít k tomu, jestli ta teniska to opravdu stojí. Za mě je tohle jedna z nejhezčích Jordan 3, které samotný vyšly. Samozřejmě v Evropě a celkově v Česku Jordan 3 jako silueta není moc populární, ale když už ji někdo má, tak bych, že to jsou opravdu hezké páry. Jak už jsou tyhle, tak Medelliny, nebo například třeba Amamaniéry, to jsou jako nejhezčí tenisky ve spoluprácích, co udělal Jordan 3 a ve spolupráci s někým. Samozřejmě díky spolupráci si teniska bude držet i svoji hodnotu, takže když nakoupíte, jak například u nás, za 9000 korun, tak po nějaké době, kdyby se vám třeba nelíbily, onosili byste, furt byste je mohli prodat za nějakou hezkou cenu a nemohli byste jen tak vyhodit, což taky určitě dává smysl. Tenisku můžou nosit tak holky, tak kluci, tohle je například velikost 38 a je to taková malá roztomilá bota. Naopak oproti 46, které budou dost velký lodě, bude vypadat trošku jinak. Ale za mě je to opravdu hezká bota, sledíte ji opravdu ke všemu, v této černé tmavší, v našem provedení, než byly její předchůdci, ty Medelliny, jak už jsem zmiňoval. Tak je to podle mě dost hezčí bota a sledíte ji opravdu ke všemu. A já tomu dávám určitě klop a koupil bych se, stojí za to. A co si o téhle tenisce myslíš ty?
Myslíš, že jsem něco neřekl, něco, co mělo zaznít v tom videu, nebo něco, co by si chtěl slyšet v příštím videu, určitě to napiš do komentářů. Nezapomeň dát like, odběr a vidíme se příště. Čus.